Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Tom Clancy's The Division 1. Doufám, že si videjko užijete, že počilujete a enjoy, jdeme na to. Hey there! Hate to say it, but we're running a little low on supplies and we're having some trouble getting the last supply drop in past the Rikers. They're still around, you know? Warning, you are now leaving the safe area. We don't have to love it. But we do have to do it. Some of you might be old enough to remember the old Dark Winter exercise when the Feds tried to simulate what something like this would look like. Turns out they predicted this shit show pretty accurately. That's what got Director 51 written in the first place. Now we get to live with it. Co tu máme pěkného? Zásobovací zhos? Aha. A je. Tady je jeden. Co tam máš? Zásoby jsou úplně jinde zas. Na obranu. Aha. Zase jiné zásoby. Jo, to je, tam ty třetí se budou bránit, jako, kterých jsme prošli jako poslední. Tak mluví, že k ním někdo jde, klidně zahaj. Warning, supply is taking fire. Warning, incoming hostiles. Warning, incoming hostiles. Who's us? Hej, něco modrýho z něho padlo. Kone, je to modrá tečka na mapě, ale je to munice jenom, no, takže... Trash! Si pouze jaký strany zas. Neměli by žádný. Jo, neměli. A oni tady vylezou teďka z toho. Kdyby náhodou, když tak si couvni. Tyhle z ty, co jsme tady asi přišli. Tak původně tady asi neměli co dělat. Jenom provokovat třeba, že jsou okolo nich prostřelil nebo něco. Je to možný modrý prostě rukavice, takže pohoda. Barák plně obsazený. No jo, ale se k ním nemáš jak dostat a ještě ti ukazujou, že jsi pod útokem, takže se můžeš uzdravat. Pěkně. Jo, to undy. Takže další. Teďka jsme na důky. Tak si skočíme sem na to středko, no. Dolů? No. To žlutý. To žlutý, no. Jo. Jež uzdravený, jež uzdravený. A něco zeleného. Tak jo. Vyčistit zbraně. Tak.
No, půjdeme asi přes trochu jiný level lokace. No, co stává? No, aspoň dostaneš XP za objevení nový lokace. No jo. Radio communication intercepted. E-17 to Gramercy. They'll be in the parking lot. How the fuck they get their hands on so many guns? Raid on some JTF up. Lezu nahoru. Tak domluvil o tobě. Značit zásoby. Už tam jsem. Tak si vylez zas nahoru. GTF reinforcements requested. Je, hele, oni jsou tady pod námi po tomto. Jo. To už jsem stihl zvládovat. Warning, hostile forces approaching. Alert, explosive device detected. By se mi ta jejich muška hodila, no spíš ta damage na zbraních. Zostahuje legi, zase divizi jedna. Ale přesně ve chvíli, kdy sežeru medkit, tak v tu samou chvíli mě odjebou granátem, super. Nechtěl jsem skočit dolů do píče. Chtěl? Nechtěl. To taky cháváš. Jsem se chtěl schovat. Ani kulomet nemám nabitý. Dostal Bešan do kula drive, no. Přijdete až po té největší srandě, vy zelený. A. Že tady někdo leží, něco? Tady toho leží. No, je to zobrazený, ale vzít to nejde. Trochu jebejty. Tak dobrý, co máme tady dole? Střetnutí, to je jiná oblast. Takže po straní misi. Hey there. I know you've got a whole city to worry about, but we just got a call. Ta zelená hnedka vedle nás. Jako, hele, jestli se k nám legis přidá.
a bude chtít jako s tím sedmým levelem mezi nás, mě to vadit nebude, protože nám sníží průměrné přátel, ale on nebude moct vytáhnout ani špalek jako teda hlavu. No. Bude hnedka odjebou. Dispatch to patrol. We're getting reports of Rikers attacking civilians on East 20th and 2nd. Není to je. Au. Ještě do zad, pomla. Au. Dvakrát au. Blbě. Hodně blbě. Takhle blbě jsem to snad neměl někam. Nemůžeš se kryt, co? Teďka který děláme teda? Ten modrý nebo ten... au, co nám teďka utočí dozad? Já si myslím, že to bude ten fialový spuštěný zároveň s tím modrým. To jsou. Obrova si oba tak nějak. No vy úkol zajistěte. A, dobrý, tak tenhle ne. Ani jeden vlastně. Není spuštěný. Si děláš srandu? Ne. Ne, jeden jo, protože to tam bliká ten kontrolní bod. Že máme zajistit. Aha. Tak to spuštěl s tím, že jsi je zastřelil. A. No možná, že prostě, ona tam mě čuměla blbě, no. Jo. Říkala se o to s tou sniperkou. Jo. Ale chlapi, vy máte lepší mužku, jak já s tou sniperkou. Jsem jako poloprofesionální voják. Warning, hostile forces approaching. Die, you criminal scum! No. Triple. Tam jsou nějací dva civilové ještě. Ne, dva vocesáci, co nevyběhne. By vyběhli snajpři. A, oh, nestihl jsem to. Než se dveře zavřeli. Ha? No, nebo mu dát pěstník. Vlez dovnitř. To by tě stejně nepustilo. By to hodilo neviditelnou stěnu. Taky možnost. To už je vyzkoušený. Tak jo, teďka můžeme ten... Chtěli předtím, jo. Andrew, Juko, co... Tak, co jsme kvůli ním došli. Protože tam budou naspávnovaný zóna. Jo. Tady vpravo technologie. Ale to nejako to... Mám 100 nábojů v zásobníku a 666 tahám sebou. Mám 123 v zásobníku a tahám 1064 sebou.
Tak tam se jedná o to 666. Sorry. Pohodě. Musí vlízt do té rány. Bre, kde je zas ten důstojník? No, kde? Jo, on teprve běží. Ne, on sem ani neběží. My k němu musíme doběhnout. Zdechli líny šlumpráku. Zajistěte pojištění služebnu, a co tu dělali oni doteď? Jo, tak. No takhle mě honit na starý kolena. Já tam si. Hey, tady máš vodu, opakuj. Jde, proč to berete za takovou oklikou, kurňa? To je ten tvůj sniper, co si tak blbě díval, co? Jo. Bacha bomba. Jo. Jo, kdyby se náhodou potřeboval munici. No, tak je tu. Jo, ale vevnitř a tam se teďka nedostanem. Až potom. Nevadí. Spodem a odevřít to v podstatě. Je tam jenom jedna hrozba, takže pohoda. Mm-hmm. Jak to může být nebezpečné? A zapněte zdroj pro rolety. Píp. Jako ne, že by ti policajti nebo vojáci či kýho čerta to je, že by něco udělali. Jo, že by nám si mohli třeba helpnout. Co tam máš pěkného? Mám co, měl za to, že tady bude nějaký loot, ale asi pomílená myšlenka. Je tam prd, očividně. Dá to, tam je nějaký prd. Já to skenoval. Vidíš? Nikde nic. Jo, jen pojďte, můžu to vaří jako po tom, co mám tady čistíme. Now. Au. Dobře. Au. Zvedej to, ještě jsem tě stihodit. Já tě chtěl zvednout a to nejde. Ne, jakmile mě zvedá něco, tak to můžeš tam. Já. To jsou ti byli s tím vechamaně. No co, těm to něco jo. Ta střelba? No. Pokud si nejde zabít civila, tak pohoda. Civili to půjč mi svůj život. Taky do toho je vysypu. Půjč mi tady něco zlatýho? Je? Není. Mýho zlatýho. Aha. Užel. Tohle zbraňový ty součástky. Jo. Tak to vede vškurva. Jeden modrý, jinak samé zelené. Opatrujíš. Isto. Batoh zelený.
jestli chceš munici, tak tady do... A munice se určitě hodí. 100 a 900. Bude vždy krata, ještě není toho civilistu, co je někde zavřený. Všichni ti budou mít za hrdinu, slyšíš to? Mrtvej voják. Vymučený voják. Mrtvej voják. Aby... Prázdný. Prázdný. Takový plejtování místem. No jo. Nedá se. Tak, co je tady dál? Nahrávka hned vedle nás a střetnutí modré. Takže tak asi nahrávku a střetnutí. To pomalu už tam pípá znova. Nejci 4 větrů a... Pěkně, no. ...bude pro zlatý zbraně. Se docela rychle spavnuje. Ta výbušnina. To je nahoře. Nějaké lano? Ne, jenom ta obsáhlá cesta přes. Toto nejde použít? Aha ne, to je podložené. Tutu. Linkem. Počkej, ty jsi na druhé straně. To je fuk, to je průchozí. Vágus. Tady máš žvanec a vysmahni. Je tady to ukazovalo nějaký bedny, ale nikdy nic. Calling all units, Rikers are attacking a patrol near the Merritt building on East 15th. Requesting backup. Jo, tady je lano, ne? Ne, počkej, tady je něco zeleného. Nejde to vzít, to je ze spodu. Máš něco na sebrání. Ne. Něco na sebrání. Ne, taky nejde. Mrdě jsem ti to vylutil pod nosem. Jo. Tady máš telefon. To je on. Hey Danny, it's me. You probably heard about what's going on. There's still thing flu, but... To je ten přechod. I don't know. I took Vanessa into the ER again last night. It was bad. She had a fever of 103. She was hallucinating and... Well... Yeah. They kept her in this time. I'm not family, so they won't tell me anything. I don't think they know anything anyway. I'm still fine. Make sure you tell mom. Oh. It's getting weird. To jsem říkal, že tady můžeš. So many people are getting sick. The hospital can't handle it. Jo. Setting up clinics in the parks and shit. Fucked up. I'll try you later. Jedna. A tady je totiž to. MP5. Zbraň. Aha. Aha, to je jedna. Jsem to proletěl dole. Dobrou. Without you, we'd be dead. Hopefully that'll make them think twice about hitting the next JTF patrol they see. Warning, hostile forces approaching. Yeah, get a pet there. We've got incoming! Ow, ow.
Hostile forces approaching. Neběží zbytečně těma zepředu. No, asi jo. Vem to, ale... Idiot se odkolo to točí jak čurák, místo aby to sebral hned. Sedení o metr. Nabím. Je všechno? Thanks. You're one of the good ones, agent. Víš, co je sranda občas v té dvojce? To je trošku spoiler. Ale je to spíš taková příprava na možný, jako abys nebyl tolik šoků. Mm-hmm. Když se budeš pohybovat dost dlouho po mapě nebo dělat nějaký úkol, tak se na tebe random spavnou NPCčka označený jako odpadlý agent. Až tak? Takže mám vymoženost na agenta a podobně. I mohu si... Hrozná prdej. A stačí akorát, aby zabili vlastníka jakoby relace a v tu chvíli zmiznou. Aha. Legis má dokonce level 9. Tak já jsem zapl ten... Co je nejblíž? Je to 0,2. UV filtr. To je vtipné, že jim to nevadí, že někde něco vybuchne, ale jakmile to vybuchne a ty jsi u nich, tak to už jim vadí. Přitom v tom městě vlastně vybuchuje furt něco někde. Jo, vylíz nahoru, postřílet co jsou nahoře, přežít. Co z metru jsi to sejmul? Co to je? Prohledat? Jo. Protože já jsem jí trošku, jsem k ní došel až k ní doslova. Dobří, batoh. Chytej. No. Co jo, no. Hele, střílej i do těch červených střílů, co tam jsou, jestli budou někdo vonit. Poblíž, jo. Nesmí se za to. Aha. Oni to trfují někde pode mě. Zprava. Nevezí hlavu za náma? Nevidím. Mě to zase blbě ukazuje. Ne. Hej, cinku mu to. Zprava ne, hotovo. Tak, rolu. To nikde nikdo tady, no. Skákej až úplně dolů.
Něco pěkného tady. No, tam hromada zásob. Dobrý. Aha, ono se to posunulo dál. No potom už to máme jenom střetnutí a policejní akademii. A bude to hotový. Tohle civilistovi nevadí. Vybuchne mu to pomaly před ksichtem. Proje civilové jsou magory. To ti zajebalo. Au. Ještě někde něco? A jenom tady pár červených brýlek. Tři, tři. Tady ještě někde nějaká bedna? No, tady. Tady ukazuje, ale... Jo, tady je, ukazuje, dobrý. Ono to zvětší tu lokální mapu. Jo. Takže ono to vypadá, že to je blíž, než to ve skutečnosti je. Ano. A žebřík a kde to máme teda? No, měli by to být laná nahoru. Je. Musím přiznat, že by mě zajímalo, jak to děláš, to, že jsi takový velbloud. O? Velbloud? Jezuště nepotřeboval na záchod. Ale to je normální. Jsem zvyklý. To víš, než to otočíš na Boleslav a zpátky. Tak klidně i 9 hodin, no, vydržet. Pohoda. A vypustit 7 litrů naraz, přesně, Jim. To jo, to už je pak hodem spodem, ne? No. O! Můj poslední metky, jestli nějaký Vágus bude chtít metky, tak má smůlu. Tak ho zastřel. No právě. Stane shoota in the header. Nazdar, co ti trvá tak dlouho? O, nevím, zabit fialovýho? Jak to říkají, odvolej se na pětku. Příručka, už. A to bylo? Ne, třetí část. Je. Okay, agent. I've got a little request for you. Nevím. Ale vím, že už musím si odběhnout. Jo, pojď, protneš se na mě. Já tam běžím, je to... Kus. No tak kus. Ale mě neumře, jo? Jo. Vynasnažím se. A první co, tak spadnu z baráku. Hehe. Skoro, ale jo.
Hotovo. Yep. Moje mrtvoly nyní. A už mám je medkit. Ještě jsem ti říkal hlavně nouzi. Jo. To se stalo. Já až půjdem tam k tomu úkolu, tak by tam mělo být hnedka poblíž toho drona. Já umřít neumřel, oni jo. Tak něco, že už nepotřebuješ medkity nebo co? Jo, mám jeden. Zdravíčko Petrek, si vítej, jak se daří? Servus. Jde to. Už dlouho bez úmrti. No. Ano. A... Nezabili nás, vždycky jsme se stihli zvednout. Přesně, ano, tam je ještě telefon, ale tam je jiná ulice za náma, takže... Labat na telefon. Právě. Můžu běžet správně směrem, viď? To bys mohl, no. Se tu řežou navzájem. Ano. Když je chvíli posloucháš, tak zjistíš o čem, ale... Jak to říct, nikdy to nebylo. Každopádně drona je tady... Drona je tady na střeše. A tady tím závrdlím se tam dá dostat. Nechtěl nic po mně, ty jsi odešel. Ty jsi zoskenoval. Tak řekl, že nic teda no. Nechci žít pro tu dronu, jo, teďka. K ní se dostanem teoreticky, ale teďka nevím jak. Tak, quest. Není na to, že mám v ruce rádoby kulomet, který mám na zádech. A držím to jak pistoli. Jo, budem, aby to mělo teoretický nahoru. Tipné. Ale my to musíme vzít na předovní. A nešlo to. Pohledat. A nešlo to ani nabít. Petr, jak jsi byl dneska práci, bohužel, a teď odpočíváš. Ne, odpočívej. Odpočívej. Jako technicky práci jsem měl dneska taky. Co? Pracovat? Fuj. No. Já jsem dopoledne nedaboval. A hotovo. Thank you so much, takže dokončeno. Tak teďka. Teď chceš jít pro toho drona, ne? No dron a je tady zpráva o incidentu ještě někde pod nama. Hnedka pod ním, jak jsou tam venku ty hovara, tak hnedka pod tím. Ale k tomu se dostaneš pohodně s nás, jak to k tomu dronovi. No právě. Proto zatím dolů nejdu. Se tam leze. Nebo abych věděl vůbec, kde je. Nebo jestli se tam tady vůbec tady vezme. Vyskočil, ale... Dolů, ne? Lepší. No my jsme vrchem. A tady můžeš do baráku. Jo. Aha, to vede dolů, no takže nic. Já už jsem u něj. Co? No. Já tady teprve lezu výš a výš a ty už jsi tam. Výš a výš. Až úplně do nebes. Aha. Jak to říkal Remir? Barabara, bere bere. Kozy kozy. Barabara, bere bere, výplatu boj. A to nejde přeskočit, what?
Dámy a pánové, tady je aktuální čas to zapíchnout pro dnešek, takže doufám, že se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.